Všichni členové naší mafiánské rodiny, pozor! Padá liška! Něco si přejte, abyste si určitě přáli, abych přišel s dalším dílem z Mafie. A tentokrát tu nejsem sám a jsem tu... se mnou. A my se vrhneme na extrémní jízdu. No, a začínáme kde? Jinde než u Tomyho doma s mega citlivou myší. A o čem je extrémní jízda? Jirko, víš, o čem je extrémní jízda? No, extrémní jízda je samozřejmě o úkolech, který ti tady dávají tihle z těch hodní pánové, co jsou takhle na ulici a mávají na tebe. Přesně, přece, ne? Tak tenhle ten chlapec tady bude prostě mávat jako divej až do aleluja. A tady ti řekne přesně to, o čem to je, jo. Takže kdyby to náhodou někdo nepochopil. Wow, hele, ale první úkol, dan, prostě, odškrtnu to. No a my si tady vezmeme jeden ze dvou Thorů 812, který jsou v extrémní jízdě, a ten je tady u Tomyho doma. Hele, a chci se zeptat, když tohle auto, řekněme, rozbiješ, no, tak už ho nemáš. No tak už ho nemáš, no. A to je teda jako, ale to je smutný, to já jsem na tohle expert, abych něco takového udělal. Ale nepřevrať to na střechu, takhle ti to řeknu. Jo, protože má platinu. Tak, přesně tak. Já každopádně teďka dojedu takhle, v první řadě, bych chtěl říct, že tenhle díl bude takový trošku netradičnější, protože bude mnohem víc stříhaný, protože to bude prostě úplně jiný příběh, máme za sebou, prostě jak to všechno dopadlo, jsme se dozvěděli v minulém díle. A teďka můžeme tady ponížit Jirku na nějakých úkolech a zároveň si ukázat nějaký z těch úkolů. A víš, co mě teďka zrovna napadlo? Tím pádem, vlastně, když nemůžeš to auto otočit na střechu, tak vlastně Tomyho tužidlo na vlasy není prostě až tak kvalitní, jak byste čekali. Já si pamatuju jednu reklamu. Jak prostě. Jak obtiskli svoje účesy do střechy v autě. Takže takovýhle tužidlo teda evidentně Tomy nemá, což je vysoce smutné. Začneme takovou akčnější misí pro Jirku. Dobře. A jsem ready. Já to možná auto nechám takhle bokem. Takhle vystoupím. Chceš, abych vyšel po schodech, to dám. Ne, to já vyjdu ještě za tebe. Jdu tady po schodech nahoru a já ti vlastně nemusím říkat, co se bude dít. Tadyhle na tebe čeká odměna, když to zvládneš. Autíško. A já prostě začni si tu misi a uvidíme, jaký zvládneš. Dobře, a čím se potvrzuje, jo, vlastně není to na VSAD. Jo, můžeš, klidně můžeš na VSAD. Fakt? No, nice. A čím se... Pravý tlačítko. A co? O můj bože! Můžu... Kde je týpek? Kde mě sejmul? Ježíš, to je krásný. Tak Jirko, je vedle toho auta opřená, jo, to tadyhle. Já vím, ale můžu se tě zeptat. No, neboj se, no, trochu tě, jako dávají tě trošku, no, to jsem čekal, ono to není jako zase úplně. Jak ti mám sebrat? Pravý, tak. Dobrý. Tak, no, dobrý. Máš 5 nábojů, jo, takže, ty jsi zostal brutální, jsou tu 3. A už ho vidím, utíkej, Tome, utíkej. Jo, no. Tak. Víš, čím se dává, jo? To jsme si nastavili. Tak to je kvalitní. Vidíš to hodně, jo, to je paráda. Prohlídnul si s barvou prostě. Hele. No, ty kamaráda, vypli ti to míří. Ne, dobrý Jirko, v pohodě máš 3 pokusy. Mám 3 pokusy, dáváš mi 3 pokusy, jo, ty zmetku. Já věřím tomu, že už to teďka zvládneš hlavně, protože předtím jsi byl zmatený, já jsem ti chtěl... To je zmetek. Jsou přesný a ty jejich snajperky jako dávají docela slušný. Kolik jich je? 3. Jako tvojich pokusů. Nádhera. Kůrňa, to jsem si to měl přednastavit. Do prčic. No dobrý, takhle seš z jedné strany krytej, to je 10 životů. No, přihořívá. Kůrňa. Ty blbče. Kamaráde, nádhera. Jasně vedle. No, tak a posledního máme, ano, překvapivě naproti. Jakým tom okně bude. Ne, nahoře. Nádhera, Jirka ho našel, tak teď už má... Musí být rychlejší než on, teď přichází divoký západ, dámy a pánové. Jirka versus gangster. Čekám, že ta umělá inteligence to podělá. Jo, podělala. Nice. Jirko, ty jsi to zvládnul. Na druhý pokus. 10 životů. Je to tvoje prostě. A tady je moje krev. Takže tak. Získal jsem nástupu. Nádhera. Marku, najdi něco lepšího. Jinak... Pokud budete šikovný jako Jirka, tak tady doma máte lékárničku neomezenou a vedle jsou dveře, které to ukládají ještě pro změnu. Takže máte uložení u úkolu a doma, když chcete, a lékárničku, když chcete, co chcete. A my se přesuneme k dalšímu úkolu. Tak Marku, co jsi na mě přichystal tentokrát? Přichystal jsem na tebe tenhle ten nádherný úkol s nákladňákem. Ale tadyhle... já nemám C-čko. Hele, nevadí. Nevadí, to mi ho má prostě. Tady... Až zadáme tenhle úkol, tak jo, prostě pojedeš a nebudeš smět zpomalit pod tuším 40 km v hodině, nebo 50 km v hodině. To já nedělám ani v reálném životě. Ale já tě budu navigovat, chci takovou specifickou trasou projet a uvidíme, jak ti to bude. Tohle je dost těžký úkol mimochodem, jeden z těch těžších.
Jo, sem se potřebujeme dostat a s tímhle autem si pak dáme další úkol, který bude úplně nádherný. Předpokládám, že mě potáhneš přes ten, jak se to jmenuje? Přes ten sklápěcí most, abych ho měl sklopený nahoru. Ne, neboj se, v extrémní jízdě, to je krásný, že jsi začal, se mosty nesklápej, proč ti to nejede? Pro té ovládání bude jenom na šipkách. Pro tebe a SD jenom když chodíš. Nevím, jestli nám to napsalo pod kolik, doleva jeď. Tak tohle bude rychlý, sorry, já jsem ti neřekl cestu. Dobrý, to ještě rozkolíbeš, tady máš docela dost času, jo? Nech se, no, tak jsem to nerozkolíbal, jedem. Ten čas si nestihl. Neboj se, Jirko, to půjde. Důležitý je nebourat, jo? Chtěl jsi říct, že v extrémce se nezvedá most? Přesně tak, že v extrémce se nezvedá most. Doporučuju, takový doporučení. Úplně to neval potom jako úplnej blázen, jako jo. Jo. Ono je dobrý si to držet kolem těch 75-60 km v hodině, protože je taky jasně, přesně, jako jsem rád, že prostě ti tady něco říkám. Pojedeš tam mírně doleva takovou šikanou. Je to jako mírně, jo? Mírně, neboj se. Jako trošku bych si zpomalil, ale... A můžu se tě zeptat? Tady doleva. Ukazuje a doprava hnedka. Ukazuje mi to, prosím tebe, míle? Ne, kilometry. Nebo kilometry. Já nemám rád míle. Dobře, takže tím pádem... Tady pojedeš rovně. Jasně. A tady je hnedka doprava. Přes tady, to parkoviště, jo. Klidně přes to parkoviště, jo. A doprava, ale úplně doprava. Úplně, jo, točím. Jo, zase nepřetoč. Já. No je to asi 50, no. Nebrzdi ty zmetku. Jo, v klídku a tady můžeš dlouhý, široký oblouk prostě až do té ulice a pojedeš pořád tam rovně. Šlapej, dobrý, v klidu, vůbec nejsem nervózní. A tady pojedeš pořád rovně až do tunelu, takže... Snažím se, ono to jako nejde. Jak moc dobře znáš Lost Heaven, asi moc ne. Ale tak jako plus minus bambus, že jo. Hele, pojedeš hlavně po hlavních, jo. Po Giuliano Bridge? Ne. Ale jako tak to není mafie. Pěkný. To není mafie. Tady pojedeš doleva do tunelu. Jo, vedle Šaliny. Jo, přesně, protože jsme v Brně, pokud jste to někdo nepoznali. Jo, bacha, do toho tunelu, on je to trošku já zatáčky, vím, to jo. Známe, jako trev známe, se do toho víme. Tunelu. Já. Já. Toč, easy. Jo, prostě nákladňák je hodně. No počkej, ale... Počkej, ale tady jako peček nahoru, to musím pořádně, to musím hodně hrát. No, víc už toho nevyženeš teďka, pořád rovně, jo? Teď už máš před sebou jednu jako krizovější zatáčku. Já mám hlavně před sebou evidentně krizi stínu, protože... Ale prostě, jo, ten stín je trochu jako takový nervózní, to je normálně doleva potom. Jasně. Ale jedeš moc rychle, podle mě tady vybouchneš týhle zatáčce, týhle rychlosti. Dopit! Táhneš mě blbou cestou, já jsem... Ne, tak je tvojí, klidně tvojí cestou. Boha. Dane Vávro, nechci vám nic říkat, ale kdyby fungoval takhle telekom jako v téhle hře ve skutečnosti, tak prostě máte opravný internet na to tata. Tady prostě já tady bouchnu a bum, NC respawnu, máme novou budku. Ještě jsem nesejmu tuhle budku, to vezmu příště. A jsme tu zpět, dámy a pánové. Zase tu máme butu a tady máme nějakého blbce, který mi vyhol do cesty. Úplnej trotlu, teď bouchnu. Ne, já jsem to rozchodil jsem to, já vím, že jsem dobrý. Kámo, tě nemají rádi prostě. Hleďte, já jsem vlastně... A ten... Ten málem sejmul tu butku. Takže příště, já jsem si myslel, že tentokrát ne. Příště. Tref se do tunelu. Čoče, a teď mi tam oxiduje týpek. Teď tam oxiduje týpek! Uni! Ty hajs! Ne! Blbec! Mám šanci! Cink! Stále ti to za to, že? Jo! Dostal jsem své huslovo a teď mě ani neštve tohle za ukázka. Super, tak jo, tak, teď to dám. Marku, myslíš, že to dám teďka? Myslím si, že ne. Myslím si, že i kdybys projel až za tunel, tak u černý kočky vybouchneš. U černý kočky tam mě znají. Tam podržej dopravu. Tak Jirko, schválně, jestli se k té černé kočce vůbec dostaneš. Hele. Zatím dobrý, jo? Hele, podívej se, uhýbaj mi, všichni mě cejtějí za sebou. Měl by se zkonejít občas.
Snažím se. Hele, je ne. To tady. Klídečku, jo. Jo, já jsem udělal klídečku. Počkej, to si, já jsem se, že tohle se... Ne, to není ono. Tohle je lehčí, protože za ní máš ještě prostor. Tam když vyjedeš, tak se to dá i tudy přesně, tam nejedeš úplně teda. Dobře, Jirko, nebuď já. Jsem tě rozhodil sandál, co? Dobře. Ne, tady nemám šanci prostě. Jako tady na konci bys musel doleva někam, no. Ale tady neprojedeš prostě. Tak černý, ale nedostal ses k tý černý kočce, no prostě. To je pravda. To cení. V klidu, jo? Žádný stres, trochu si uber, jo? A tady úplně doleva. Úplně doleva. Plyn! Seď přijít. Pardon. Jdem na to. Plyneček trochu. Uhni! Ty! Zmetek! No a co on tady? Co on tady? Damstvo a panstvo. Je to tady. Jsme tu opět zase s naší zvědavou kamerou. Nákladňáku. Jo, ten pán prostě uhne, dobře. Uhnul, klidu, jo to... Ty debile! To je debil! A není to nádherný? Jo, já se bavím. Tak. Už se zase blížím. Normálně ten stín mě irituje prostě. Já vůbec nevnímám třeba. Tak, je to tady. Je to tady. Točím. Jsem, Marku! Naviguj! Jedeš pořád po té silnici. Dobře. Až pořád pojedeš, tam na konci bude taková zeď a zase to bude doleva. Pojedeš zase doleva, tohle je taková jak doleva. Zeď? Jseš u černý kočky, vítej. Jak zeď? Jo, tady to je fakt těžká zatáčka na projetí. To ses! Poděl! Jasně! Nebudu se prorazí. Chladnou hlavou, tohle bylo pěkný. Co to bylo?! Do prčic! Jirko, co je cesta? 75. To je cesta, přesně tak. Proč jdeš kilo? Protože mezi to ses... Tak, protože já si tady... Dobrý. Cipni v pekle! Dobré. Tak Jirko. Frčím. Při pravý straně se drž. Tam bude určitě zmetek. Tam je zmetek. Ten odjede zatím. Drž si svoji cestu, jo? Tak to je ono, 75 je cesta, v prostřed celokrát tramvaje, ta žádná nejede. A hezky pěkně plyn a plyn. Já tam držím plyn. Tak to je ono. Krásně, zvládnul jsi nejtěžší zatáčku, Jirko, teď už na to máš, já ti věřím prostě. Jo. Pokus číslo 158, jeď až na konec a tam to pojede doprava. No. Takže si najdu doleva. Já si nejedu naleva. Jo? A tam jak jel ten Thor? No, tak já tam jedu. Zíka. Bacha, budeš tam mít auto v protisměru. Jedu za tebou, Thore. Kurv! Domácí! Tak, to je vončo. Bacha, přejíždí doleva. Tam je úplně jedno. Odbočou, jo? Tam je úplně jedno. Jsi jeď vlevo, já prostě, si jo? Já si jedu úplně tak... Smoh, no, já si... Ne, teď už nemůžu vlevo, teď musím teď tady musím úplně vlevo. Hele, tady jsou nějak... Tak a budeš tam mít zase toho týpka, stejně jako minule tam bude, jo? Úplně to samý auto. To ses! Blb! Snad to nevadí, jestli teďka dojedeš a nesplní se to. Že to zabilo. Tak jo. Mně se líbí. Škoda, že nevidíte, jak si Jirka vždycky prostě hrdině prokřupne tu hlavu předtím, ten krk jenom. No, ten tam není úplně dobře, ale... Ty krášo, tak to je ono. Tohle musí být ten pokus, Jirko. To musí být on prostě. Doufám, že se to nezakřík. Jo, to je super komentář, přesně takhle. A teďka Jirko, víš jak, jo, když tak o stěnu. Neboj se toho. To je ono! Ty krášo, tak to bylo třeba o kilometr za hodinu. Tam to byt... Kam? Jo, furt po tý hlavní, tady už seš, skoro to máš hotový. Tady už nejsou zatáčky, už jedeš jenom rovně prostě. Jirko, tohle vypadá nadějně. Nechci to zakřiknout, jo. Drž hubu. Jo, prostě. Jedeš jenom po té hlavní. Ježiši Kriste. Jenom nenaraž do žádného auta. Mně se podějí šlapky. To je v háji.
to je high, žádný to je auto, high. Jo, furt po té hra, furt rovně do toho podjezdu, tadyhle, pak tady bude odbočovat možná, to je jak, dobrý. To je jak v Pardubicích. Jo, tady do Pardubic prostě, no, vlastně skoč si pro efekt prostě. No a tadyhle, tady už to znáš, tam vlevo máš svoje auto, bacha, tady nenaraždí žádný tý boudy. Takhle za tou boudou si dáš doleva. Aha. Netref nějaký šalina. Ten sloupek, netref šalina. Ten sloupek. Šalina, tak. Šalina. Výborně. I s mrtvým týpkem. Hej, prostě za hodinu. Zastav! Za hodinu, to je docela dobrý. Tak co, cítíš se ještě na jeden úkol? Je, jasně. Tak Jirko, jsi připravený? Jo, má tam zbraň, tu můžeš, až přijmeš úkol, sebrat zase pravým tlačítkem, jen jako pro efekt. Tu musíš zachránit, tuhletu. Jeď pro ní prostě, Jirko. Obsadil jsem muže. Tak. Jdu po ní. Hele, výhodou je, že máš snajperku prostě. Máš snajperku a... Dob! Jo, v klidu, žádný stresy, jo. Není to až tak šibeniční, máš docela rychlý auto, doprava. A ta holka prostě tam tak jako visí a přijde za ní taková odrůda ošklivá a ty s tou snajperkou jenom přestřelíš ten zámek, který ona má na rukou a seš prostě happy jak dva grepy. Jo. No, ještě říkáš. Jo, vidíš, auto ti jede prostě nádherně, pojedeš furt rovně, pořád po té hlavní až do kouta. Když máš rychlý auto, tak se to musí, ale ono to fakt co jede. Jako tohle auto má nevýhodu, že když s ním narazíš teďka, tak mu asi upadne kolo a pak budete úplně neřiditelný. No, překvapilo mě, celá to kolo vydrželo. Díky, Marku. Jirko, já to chápu, že jsi unavený prostě, nahráváme přes hodinu prostě, ne, ale tenhle úkol dáme prostě, já věřím tomu, že tenhle dáš na první pokus. Já jsem v pohodě, ale já tomu věřím prostě. Nesmím se zabít. Doprava, tadyhle jenom to vlastně. To úplně cítil jsem to, že to má i doprava. Tak jako kamina. Pořád rovně. Tak přes stařenku prostě. A už stejně to měla skoro dožitý všechno. A už zažila to nová. Hele, ty vlastně jedeš tam, kde jsi začínal ten minulý úkol. Wow, tak to je super. Tak tady lehce doprava a hned doleva. Jako vidím to. Život na hraně. Tak, tady to vezme takovou zkratkou. Tak doufám, že to zvládneš. Vedle toho baráku, na ten chodník tam tady. Yeah. A bacha, bude tam takový skrz sloup, jaká trošku jízda zručnosti. A pojedeš tam doprava. Jak jede ta tramvaj? Já. Furt za tramvají? Jo, a pořád rovně. Jo, slalom. Pořád rovně, hele, máš dobrý čas. Dojedeš až úplně na konec a zastav tam u té mrtvoly, kterou si tam vytvořil. No, nemáš úplně zase tak dobrý čas, hele. Pak bych doporučil rychle si najít snajperku. Tak, vlevo od té boudy zastav. Prčic! Tak, rychle ven. Jo, mezi tím, co poběžíš dolů za boudu, tak si najdi snajperku. Nebojím se, že už... Ještě dolů, kolečko. Zamiř. Prta. Do toho zámku. Kámo, pozdě. To bylo o vteřinku. Jsi bez nábojů. To bylo o vteřinku, teď už je sežraná. Hej, tak to jsem ti věřil. To já jsem si taky teda věřil. To je škoda. Devětý nehody, no. Ta tě zpomalila. Tak kdybys tam projel, tak jsi to dal. To bylo to startuje. Háje, ty se ještě ani nepohnul prostě. Ta holka je tam připoutaná, Jirko, ona tě chce prostě. Ona si tě vezme. To se tři tetky jednou ranou a všechny úplně stejný. Hej, jsem vybíravej, jeden. Prostě v klidu, hele, ty díky tomu, že máš rychlý auto, tak tady na tom mostě prostě naženeš. Tady na té dlouhé rovince prostě naženeš. Čas. Hele, na to, že jsi nevěděl kudy, neznal si trasu. Vlastně jsi vůbec nevěděl, co tě čeká, tak jako, to bys byl hodně jako borec, když jsi tam na první pokus. Ale já jsem borec. Kur! Oh. Jedu dál! Takhle, Jirko, nechci nic říkat, ale bojím si, že se odteď už jako nedostaneš. Si uvědomuji, že já jsem si vlastně tyho teďka v tomhle díle vůbec nezahrál. A tady na to vlastně koukám, pro mě je to úplně mega old school. Toho, že prostě jeden hraje a druhý prostě ho úplně sleduje a směje se mu jak teplý prostě. Tak přesně, nech se motivovat tramvají prostě, to pomůže. Hele, je to dobrý. No, ještě bych nejásal. Hele, minule jsi tady už měl minutu jenom, ale tady máš ještě minutu 10 vteřin. Teď podle mě bys měl být docela v klidu. Hlavně se tref do toho zámku. Jak je tady ten týpek? Tak rychle vystupuj. Ven, kolečkem prostě najít Mousin Nugget.
Tak, no hele, teprve vylejzá. V klidu si zaměř prostě. Dřepni si. To ses! Tři čtvrtě minuty. No jasně, normálně tam naskoč. Neboj se toho. Nebojíš moc vyskoj úplně, budeš padat. Do prdele! Do prdele! Už se rozlíží! Pane bože! Adam, co stíneš? Střelem do hlavy, ty kokot. Jako prostě potřebuješ zkombinovat všechny ty pozitiva, co se ti povedly v těch jednotlivých prostě pokusech dohromady. To je všechno. O ničem jiným to není. A kdybych tě jako rušil těma svýma kecama... Tak ti to mám říct, jo? No, až mi to řekni. Hele, v klidu. Minuta a čtvrt za tebou, dvě a tři čtvrtě před tebou. Teď cítím, že si tu ženskou zasloužíš prostě. Nech toho. Tohle se... Ten, co se mi nelíbí. Ale hlavně, když dvakrát mineš tou sniperkou, vyndej kolt a začni zběsile střílet prostě jí někam na ruce, jo. Sice jí možná ustřílí v půlku prstů, jo. Ale ty, ne, ty nikdo nepotřebuje. Ale přesně, hele, seš tu ještě dvíkneš ta tramvaj, která tu přejíždí obvykle prostě. Třeba se nejde zasekla. Ty to možná, dá se to stihnout, že... To ses! Pokud by měla být extrémka v nový Mafii, nebo v remasteru, tak doufám, že tam vyřešejí tohleto pitomý načítání. Myslím, že to je základ prostě. Ne, mě by zajímalo, jestli by jí tam dávali, jestli tam dají stejný úkoly, nebo jestli nějaký změněj. Měněj, protože slepičí příšera, to je největší kravina, kterou jsem kdysi ale viděl. Ale za to nejlepší auto, to je moje nejoblíbenější auto z celý Mafii. To taky by mě zajímalo, jestli by nějak nemohli opravit tuhle teď, jak přejíždíš tenhle most, tak to je úkol podjet ho výš. Ten most je bombardovaný z té vzduchu. Jo. A tak víš o, taky o tom, že je problém dojít dohrát to na počítači v dnešní doby? Jo, protože ty bomby padají rychleji. Tak bomby prostě padají podle rychlosti počítače, takže v době, kdy Mafie byla, no prostě, kdy Mafie byla vydaná, no tak to bylo v pohodě, protože ty počítače ty bomby házely pomalu prostě, no. Ale dnešní počítač vám to sype, takže dá se to dohrát, dá se to cheatnout. A když dáte dost lajků, tak si to v příštím díle můžeme ukázat. Přes formu bezírky už. Hele, podívej, že tu ženskou si musí zasloužit. Trochu se ti klepe kolo, no, proto se to tak jako divně to, no. Stůj! Tak, hele, máš minutku, prostě v klidu si připrav snajperku. Jo, doběhni si v klidu za boudičku, přidřepni si, sestřel zámek, dodělej tenhle quest a řekni lidem, co mají udělat, pokud se jim tohle video líbilo, prostě. Do prdele, kde ta dolu, ženská? Dolu, doprava. Dolu. V klidu. Ještě teď! No, Jirko. Může mi někdo vysvětlit, proč? To nevím. Stůj! Kámo, teď mi něco došlo. Co? Nic, dohraj to. Já ti věřím. Hele, ještě ani nevylezla prostě. Zahoď to. Oh, hi, Mark. Vem kolt a běž blíž, nebo... Máš jinou zbraň, jo? Doufám, že jsem ti nezahodil ten kolt. Máš jinou zbraň? Zatoč kolečkem. Nemám! Já jsem ti zahodil ten kolt. On si jel dolů určitě, ne? Ne, tak ne, no. Víš, co je ale docela vtipný? Ne. Že tadyhle jak stojí ta manta. Mělo stát to bonusový auto. A ono tady nestojí podle mě, protože tady stojí tohle. Dámy a pánové, já jsem to dokázal, akorát ta hra je rozbitá jak sviň, prostě. Sleduj, jo? No. Jeden pokus a když to nevyjde, tak prostě uznám, že jsi to dokázal a budem dělat, že ten jeden pokus nikdy neproběh. Dobře, Marku, je to tvoje. Dámy a pánové, je to já prostě... Já ti uhnu, Marku, je to tvoje. Dobře, okej, já musím zapnout teďka tryhard mod, protože tady jde o čest prostě. Den. Kokosy! Nenech se vyrušovat! Blázne! Nenech se vyrušovat! Pojď, přeteď se, tak. Uhni. Jirko, nemluv na mě vůbec! Uhni s tou tramvají, můžeš! Tady máš tu tramvaj, to já jsem tady nic neměl.
Hlavně si nezahoď tu správnou zbraň, nezapomeň. Promiň, no, to jsem prostě nechtěl úplně udělat. No, tak, máči si mířidlo, to jsem opravdu nastavil na to. Je to dobrý, čest není mrtvá. Je tady i naše auto, objevilo se tu, přestože jsme tady takhle blbě zaparkovali. Jirko, já mám radost, že máš stejnou radost. Jsem rád, že jsi přišel zahrát si tady s náma extrémku. A já ti děkuju, že jsi nám pomohl získat tohle auto. Aktuálně tu hru naprosto nenávidím. Já ji pořád miluju. Lidi, my nahráváme hodinu a půl, tak doufáme, že jste to ocenili. Že pokud se vám tohle video líbilo, tak tam dáte like. Pokud se vám to stejně nelíbilo jako mě, tak tam dáte dislike, napíšete do komentářů něco moc pěkného, protože já jsem tady hodinu a půl trpěl. No a nezapomeňte taky na odběr se zvonečkem pro multiplatformní průzení. Sociální sítě v popisku videa, protože tam to stojí za to. Přesně, tam to stojí za to. Mimochodem, kdo sledujete Instagram, tak už jste někdo viděl utrpení Jirky v předpremiéře a já se obávám, že tenhle rozjezd ani tomuhle autu nebude stačit na to, aby jsme tohle zvládli. Je to podle mě málo. Mějte se hezky. Šplouk. Čau. Čau. Přihlašte odběr, pokud jste znalec. Napište koment a dejte nám palec. Zvonkem pak zapněte vážení. Multiplatformní průzení. Když padá liška, něco si přej, přání se splní a bude ti hej. Když padá liška, něco si přej, přání se splní a bude ti hej. Když padá liška, něco si přej, přání se splní a bude ti hej. Když padá liška, něco si přej, přání se splní a bude ti hej.